Kolik stojí elektronická evidence tržeb? Jaké je optimální řešení? Potom jsme pátrali na kanálu Videoklíč k úspěchu. Sledujte toto video až do konce, ukážeme vám řešení. Většina podnikatelů, kterých se EET dotýká, se shoduje na tom, že se jedná o drahou a zbytečnou věc, která nikomu nic dobrého nepřinese. Asi nejhlasitěji se veřejně vyjádřila na internetu mladá podnikatelka Klára Novotná, která si na YouTube říká Drzá Klára. Zdravím, pane Babiš. Můžu vám říct, jsem pěkně naštvaná, protože už 14 dní se pokoušíme zprovoznit nějakou aplikaci, spojit to s tiskárnou a komunikovat s vaším finančním serverem. Nejde to, prostě to nejde. Je milion aplikací, milion zařízení a milion tiskáren, na kterým to můžete spustit. Ale už nikdo nedává dohromady to, jestli ty zařízení spolu fungujou. Zabralo mi to 14 dní, můžete mi říct, kdo mi ten čas zaplatí? Podle našich informací se skutečně může jednat o nemalé částky. Pokud si podnikatel zvolí bez zkušeností ta nejlevnější zařízení jen proto, aby vyhověl zákonu, ušetří na zařízení. Ale může ho to stát spousty času a ušlý zisk. Kolik stojí vaše práce? Kolik stojí čas, který věnujeme nastavení nového systému? Kolik ztratíme na tom, že v této době neprodáváme? Pátrali jsme po řešení, které by vyhovělo zákonu a přinášelo užitek i bez elektronické evidence tržeb. My máme 15leté zkušenosti s pokladními systémy a teď, když přišlo EET, tak jsme si řekli, že je tady spoustu lidí, kteří v životě neviděli pokladní systém, nerozumí elektronice, nerozumí technice a najednou budou mít povinnost. Tito lidé potřebují něco jednoduchého, tak jsme se rozhodli ty naše zkušenosti aplikovat do nového produktu a udělat pokladnu, která bude geniálně jednoduchá. Většina lidí vůbec neví, jak by si tu pokladnu zprovoznili, nainstalovali, takže nám buď zavolají, anebo přijdou a nabízíme službu, že tu pokladničku kompletně nainstalujeme, připravíme k provozu a už ji stačí jenom zapnout a prodat. Pro toho obchodníka je to opravdu jenom pár minut času. Odborníci, jako je Kvitek, nevyrostli přes jedinou noc jenom kvůli EET. Mají zkušenosti a rádi se o ní podělí, aby vám zjednodušili podnikání. Super, super, no super, no super, no dobrý, no to jsem chtěla. Ať už s nařízením zákona souhlasíte nebo nesouhlasíte. Volba pokladního systému a jeho dodavatele by měla především usnadnit vaše podnikání. Elektronickou evidenci tržeb zvládne většina dobrých systémů. Poraďte se s odborníkem. Kontakt na Kvitek vám dávám do popisku videa a už nyní si můžete stáhnout geniálně jednoduchou pokladnu Minipos na Google Play.